premiéra britských Panenských ostrovů zatkli kvůli pašování kokainu. Kde to byl? Premiér britských Panenských ostrovů. OK. Zatkli ho za pašování kokainu, protože on si myslel, že se setkal s nějakým, on to byl snad přímo z toho, nebo měl být z toho kartelu Sinaloa, člen kartelu Sinaloa, ale ve skutečnosti to nebyl člen kartelu Sinaloa, a byl to agent DEA, informátor, v přestrojení, prostě se vydával za něj. A ten vlastně ho pak DEA zatkla, toho premiéra, zatkla i nějakou hlavní představitelku jednoho z přístavu na britských Panenských ostrovech, přes který se to mělo pašovat, a on měl dostat úplatek za to, že vlastně to všechno proběhne v pohodě, $700,000. Měl si i snad i tašku prohlédnout jako s těma penězma, a v tu chvíli ho tam zatkli. A teďka, jako s krabicí vína. Přesně tak, jako s krabicí vína. A nedočet se, co tam jako měl jako výmluvu nebo něco takového? No, on žádnou výmluvu ani neměl, nebo to jsem se tam nedočet. Další vlastně ta paní, tak to byla výkonná ředitelka, počkej, tady jsem to měl, a to byla z toho přístavu, teď, dneska mi to nějak všude mizí, byla to prostě hlavní za ten přístav, kde se mělo toto pašovat. Dneska tady mizejí furt věci, vždycky si to tady najdu, chtěl jsem přečíst přímo to její jméno. Jsi to napsal takovýma těma mizejícíma zprávama. Přesně tak, no. Výkonná ředitelka přístavního úřadu, to byla Ole Anvi Maynard. No. Takže tam měla dostat $200,000 jako součást dohody. A kolik dostaneme součástí dohody? My? No. Jo, tak já nevím, jestli ty tady máš nějaký deal na pašování ze členy kartelu Sinaloa. Na ty já jsem narazil jenom při sledování Narcos. Ale... A Sinaloa, to je ten mexický nebo ten kolumbijský? Tohle to bylo z Kolumbie. Takže to je ten kolumbijský. Takže předpokládám, že Kolumbie. Ale to je taky vlastně si říkám, jestli to nebyl ten mexický. To byl ten mexický. Ale tohle mělo být z Kolumbie právě na britský Panenské ostrovy, a pak to mělo směřovat do Miami a New Yorku. Jo, ale Sinaloa je právě mexický, protože v Kolumbii byl hlavní jako Escobar a pak ten Cali kartel. Hmm. To byly ty dva hlavní, a podle mě Sinaloa byly... Jo, určitě, to je mexické. Jasně. Najdeme to. Je to mexické, na 100%. Základnu má primárně ve městě v mexickém státě Sinaloa. Yes.